Ahoj Smečko, připravili jsme pro vás další díl do našeho psího atlasu. Vybrali jsme plemeno Welsh Corky, které má přímo sama anglická královna. Víte, že jsou dva typy? Pembroke a Cardigan. Tak si pojďme říct více. Význam velšských slov Corgi je trpasličí pes. Od počátku byla chována dvě rozdílná plemena Corgi. V severnějších oblastech Walesu byl chován větší Cardigan Corgi s lištím ocasem, zatímco v jižním Walesu farmáři používali menšího, bezocasého Pembroke Corgiho. Tito hbití psi pomáhali farmářům s hlídáním a naháněním dobytka v rozlehlých hornatých oblastech Walesu. Dnes je především milým rodinným společníkem. Mezi slavné chovatele Pembroke Welsh Corgiho patří i anglická královna Alžběta II., která dostala svého prvního Corgiho od svého otce, krále Jiřího VI. Welshský Corgi byl uznán jako plemeno v roce 1925 a nezohledňoval rozdíl mezi jednotlivými variétami. Mezi chovateli obou skupin však vždy panovala velká rivalita a soutěživost, proto si později chovatelé Cardigan Welsh Corgiho založili vlastní klub. K oficiálnímu rozdělení a uznání dvou samostatných plemen došlo až v roce 1934. Od té doby mají jednotlivé variety vlastní standardy a na výstavách jsou posuzována samostatně. Corgi je teda takový malý ovčák, když to tak popíšu. Samozřejmě typicky jsou pro ně krátké nohy, dlouhý tělíčko a obrovský uši. Jo, s tím, že jsou takový zavaletější, vypadá to jako maličkej tank, když to tak řeknu. Trošku to máte i tím tělem, ale je to fakt jako velmi aktivní plemeno, rychlý a s těma nožičkama dokážu teda hodně. Takový hlavní rozdíl, podle čeho byste je poznali, je vlastně to, že Cardigan jako takový je větší, jo, Pembroke je menší. Pembroke je vlastně taková ta typická lištička, tím jsou asi Corgi nejvíc známí a když se člověk představí Corgiho, tak se představí hlavně toho Pembroka. Pembroci bývají takový ty rezavý lištičky, mají menší ouška a takový zásadní rozdíl. Nemusí mít vždycky ocas, jo, kdežto Cardigan ten vždycky ten ocas bude mít bude, ale Pembroke se přirozeně rodí buď bez ocásku, anebo s ocáskem. Tak, Pembroke má vlastně takový tři základní barvy, a to buď červená, sobolí, anebo můžou být trikolorní, taky tmavší, kdežto Cardigani, tamto barevný spektrum je o dost větší. Můžou být taky červený, to pak si často člověk splete snadno s tím Pembrokem. Případně pak jsou černobílí, taky trikolorní, anebo můžou být barvy Blue Merl. Jo, a často jsou taky žíhaný a tyhle ty barvy se pak trošku i přemíchávají dohromady. Corgi je ovčák, takže to je hodně učenlivý plemeno, ale taková malá záludnost u nich, jsou tak strašně chytrý, až jsou prostě vyčúraný. Pokud nebudete chytřejší jak ten pes, tak ten pes si z vás bude dělat srandu, nebude poslouchat a prostě půjde si po svém, bude si dělat to, co se mu líbí. Jo, na to je potřeba pamatovat i při tom výcviku, chce to fakt si trvat na svém a tak, jak to bude, tak to dělat, protože ten pejsek, jakmile mu maličko povolíte, tak fakt vymýšlí. S tím, že to je vlastně nějaký menší plemeno, tak je to plemeno v podstatě vhodný i do rodin, do bytu, jo, tam, kde vlastně člověk není úplně připraven, každodenně mu dá třeba 10 km vycházku, protože Corgi, když si řeknete, že nikam nepůjdete, tak on prostě nepůjde a nebude to vyžadovat vyloženě. A když si řeknete, že půjdete někam na turu projít se, tak ten pes do toho bude s radostí s váma. Jo, takže tím, že to je menší, skladný, tak fakt jako v podstatě ke každému, který chce, kdo chce vlastně malýho ovčáka. Corgi prostě nebude v žádných těch psích sportech prostě úplně vynikat. Jo, v agility prostě ty borderky a podobně nepřeběhají, to je jasný, ale může se tomu věnovat samozřejmě s tou stejnou vervou, s tou stejnou láskou. Corgi vlastně není úplně zase takový pejsek pro začátečníky, protože ta výchova fakt tam není úplně jednoduchá. Já bych i řekla, že třeba Corgi bude na výchu mnohem víc náročnější než borderka, případně nějaký fakt pracovní ovčák, protože na Corgiho člověk musí vědět, jak na něj. Nehodí se na něj žádný drill, jo, a jakmile se začne nudit při tom cvičení, tak pracovat nebude. Není to fakt úplně pro začátečníky, ale když člověk úplně se to s tím psem vychytá, začne se s ním rozumět, tak to jde úplně krásně. Corgi vlastně tím, že má delší záda, tak je to rizikový s tím, že na ty záda pak můžou ve stáří víc trpět, případně trpějí víc prostě na nějaký vyřezlý plotinky a podobně. Jo, je potřeba zvlášť u mladého psa vyvarovat se nějakým schodům, chození zejména ze schodů a větší zátěže. Jo, jsou k tomu fakt hodně náchylní, takže je potřeba šetřit a fakt začít pořádně s nějakým sportem, případně chozením do schodu, fakt klidně třeba až od roka a půl.
Když byste se okupovali, je důležité zkontrolovat, jestli má testy na degenerativní myelopatii, to bývá u všech ovčáků. A potom, pokud by byly výsledky i rentgeny z kyčlí a loktů, tak to je taky dobrý, jo, protože není to úplně běžný, úplně se to nedělá u těch korgy, ale začíná už tam trošku taky být jako s tím problémy. Korgy a jiný pejsci většinou fakt nebývá žádný problém. Korgy vlastně má takovou tendenci být všude jakoby ten čef, jo, všechno řešit, protože vychází to i z jejich historie, s tím, že prostě pracovali sami, museli být na ten skot prostě fakt tvrdý, aby ho někam dostali. Takže se občas snaží i třeba při setkání s jinýma pejskama trošku vystrkovat růžky na ně. Pak třeba teda k lidem. Korgy může být občas zdrženlivější. Tohle zejména platí u kardiganů. Pembroci jsou většinou víc takový jako optimisti, jak i každému se mají, kdežto ty kardigani zpočátku jsou trošku rezervovaný, ale jakmile člověka poznají, není žádný problém. Akorát jiné co, ovčácký plemeno kousal do kotníku skot, může trošku se snažit vlastně takhle pást děti a trošku jim jít po těch kotníkách. Jo, není to jako nic, že bych chtěl pokousat, ale v podstatě takový jakoby popohnání, štípnutí a jo, to je potřeba taky zarazit v prvních momentech, jakmile by se tohle nežádoucí chování objevilo. Korgy jsou známy tím, že hodně línají. Jo, potřeba fakt s tím počítat, protože chlupy jsou úplně všude a ať člověk se může vyčesávat každý den a prostě s ním to bude padat. Jo, není to úplně tak, že by měl jenom na jaře a jenom na podzim, jo, takovou tu změnu srsti, ale je to v podstatě jako celoročně. Ještě je trošku problém s tím, jak jsou nízký, tak jakmile se jde na procházku, je trošku mokro, ten pes je celý od bláta. Jo, takže utírat bříško pravidelně, to je pacinky a všechno, to je prostě běžný. Věděli jste, že korgy patří mezi ovčácká plemena? A setkali jste se s ním někdy? Napište nám do komentáře. Tlapku na to.